Tak dobrý den, zdravím vás u svého dalšího videa a tentokrát si budeme povídat o akumulátorové tavné pistoli. Koupil jsem ji asi za 400 a můžu říct, že toho vůbec nelituju. Je to obrovské osvobození kvůli tomu, že vám tady nečumí kabel, že nemusíte furt hledat zásuvku, jako u těch běžných. Nemusíte furt hledat zásuvku, ale prostě ji čapnete a použijete. Má bohužel i hodně nevýhod, ale o tom dále. V balení dostanete samotnou tavnou pistolku, dokovací stanici. Pozor, kdybyste někdo chtěl rozebírat, tak to má takový ty trojcípí tyhle ty. Jo? Jinak tavná pistolka má normální PH. Ne, ta má taky tady trojcípí. Jo, takže na to pozor jenom. Další k tomu dostanete, jo. Tady máte USB-C, velice dobrá věc v dnešní době. Dostanete nabíjecí trafíčko, pozor. Tady se sice píše 1,7 ampéry, ale zkoušel jsem to. Maximum je 1,67. Na 1,7 poklesne napětí na 1,25 a trafo skončí. Jo, takže maximálně 1,67, ale i u toho proudu, co celkem dost hřeje, řekl bych tak 1,5 max. Dostanete přibližně 1,5 m dlouhý USB-C kabel, který je takový, řekněme, dostatečně tenký na to, aby tu pistolku z toho nabil. No. A potom dostanete 5 tyčinek, takovejhlech trošku jakoby bělejších. Tady mám pro porovnání průhlednější. Jo, takže 5 tyčinek. Za mě tohle je dobrá sada, to nabíjení trvá velice rychle, ale teďka jdeme k nevýhodám. První nevýhoda je tady ten stojánek. Vy si ho nijak nevyklopíte. Nijak. Musíte obouruč takhle to roztáhnout a pak teprve ho vyklopíte. Takže když si třeba jednou rukou si třeba něco držíte, co zrovna třeba schne, a druhou to chcete rychle vyklopit, abyste si to mohli položit, tak nemůžete. Ani zaklopit to nejde. Musíte opět roztáhnout a zacvaknout. Tohle je podle mě obrovská nevýhoda. Druhá velká nevýhoda je, že my ji pustíme. Jo, tohle je baterie a tohle je nahřátí. To nahřátí po jedné minutě se zazelená. Nebere to ohled na teplotu tohohle toho. Jo, takže to je druhá špatná věc, nemá to teplotní regulaci. Bere to, řekl bych, neustále cirka 8 W, bych řekl, odhadoval. Jo? Tohoto světlo zčervená, když máte asi zbylejch kolem 5-8 minut na tavení, jo, tak tohoto zčervená. Tohoto po jedné minutě je zazelená a hřeje to pořád, bohužel. Ale musím říct, hřeje to slušně. Tady ty tyčinky, ty jsou obyčejný měkký a ty to taví naprosto krásně, ty originální. Tady tyto jsem koupil tvrdší, ty jsou fakt docela tvrdý, chtějí vyšší teplotu a i s těma si to poradí, ale nesmíte z toho tlačit furt. Když to tady ty můžete tlačit snad skoro furt. Opravdu celou tyčinku dáte prostě na jeden zátah. Teďka vidíme, že už se nám nahřála. A teďka zrovna nevím, co bych tady slepil, tak jsem vzal nějakou flašku. Jo, taky bych tam ještě mohl dát tyčinku, že? Dám tam tu originální. Jak vidíme, krásně to z ní leze, naprosto krásně. Tak já ji zase vypnu. Krátkým stiskem ji vypnu, dlouhým stiskem ji zapnu. Další velká nevýhoda je, že samozřejmě ona vydrží jenom půl hodiny, píšou to i v návodu. Já bych se tak přibližně odhadoval. Jinak teda asi po 10-15 minutách se sama vypne, řekl bych, že to je bezpečnostní funkce. Ale co je blbý, je, že když ji dáte nabíjet, když si ji prostě třeba něco tavíte, jo, už to je roztavený nebo už to je slepený, tak si ji odložíte, že si ji dáte nabít, za půl hoďky se chcí, nebo ne za půl hoďky, za 5 minut se ní chcete vrátit, ale ono se vám vlastně vypnula. Ona, jakmile ji dáte do té dokyny a ona zjistí nabíjení, tak se vám vypne a přestane hřát. Takže vlastně, když si ji odložíte na minutku, tak ona se vám prostě vypne a vychladne.
To je velká nevýhoda, mohla by třeba snížit výkon třeba na 4 W a čekat, a když třeba do 10 minut ji nevytáhnete, tak prostě přestat hřát. Jo, takže to je taková nevýhoda. Výhoda teda je rychle nahřátá, nemusíte za sebou tahat neustále kabel, stačí na rozstavení i tady těch trošku tvrdších, kterou jsem ji zkoušel, už má za sebou asi 5 tyčinek dohromady všeho všudy a líbí se mi. Jo, takže to jsou 3 velké výhody. Vlastně nepotřebujete závislost na elektrické síti v tom pohledu, že jdete někam něco slepit kamkoliv, můžete třeba do lesa nebo na konec světa. Další výhoda, USB-C nabíjení. A teď ty nevýhody. Takže vypne se vám po několika minutách provozu, asi bezpečnostní funkce. Vypne se vám, když ji vložíte do nabíječky, tak se vám vypne. A další nevýhoda, tenhle ten stojánek. Jinak ještě taková věc, kterou bych možná bral, kdyby měla i to USB-C někde v sobě. Jo, protože přeci jenom tady to je jenom propoj, o nabíjení se stará ta samotná pistolka. Jo, a tady to je vlastně jenom propoj, to vlastně tadyhle jdou drátky jenom odsaď sem, to je všechno. Jo, tady do toho to občas můžete na první dobrou to tam dát špatně, ale ono si to většinou sedne. Takže to je v pohodě, ty kontakty jsou normálně pružný. Nevím, jestli to je vidět. Jo. Takže tahle to je cajk. Za mě, verdikt. Za 400 perfektní. Nemůžu se na ní stěžovat. Tak a my se příště uvidíme u nějakého dalšího videa. Mám v plánu dělat velký test kotoučů, ale nevím, jestli mi do toho ještě něco přijde. Jako řezných kotoučů na flexu. Tak zatím hobby bastlení zdar.